dneska rande tady. Jdeme na kafe. Takže dopadlo to úplně přesně tak, jak byste ode mě očekávali. Jsem na špatném místě. Evidentně tady těch kaváren s tímhle názvem víc. A netrefila jsem. No a takhle zhruba nějak vypadá takový běžný velký nákup, kde většinu věcí mám na týden, něco na míň, něco na díl samozřejmě. Jo, takže hlavně vejce, maso, mlíko, kefír, vždycky tam mám nějaký sýr, to vydrží taky celý týden, vejce třeba díl než týden, že jo, tortily, zase sýr, který přidávám do masa, do těch tortilek, na každý den plechovku zera jednu, tamhle kilovka jogurtu, ta je teda na 4 dny, takže těch potřebuju víc na ten týden, zelenina, ta je většina na týden, ovoce, který přes týden taky občas dokupuju a vedle vám ještě udělám fotku s cenama, jak teda takovej nákup za týden vlastně může vypadat a kolik stojí. Takže tady už teda máte ceny jednotlivých těch produktů, ale v množství, který já vlastně sním nebo vypiju za týden. Není to prosím vás cena za kus. Takže když se na to podíváme, většinou zelenina kolem 20 na týden, ovoce 40 korun, jo, všechny ty mléčné výrobky, maso a vejce. A zapomněla jsem tam vyfotit vodu, ta činí za týden zhruba 30 korun, dejme tomu. Takže v součtu to je za týdenní nákup zhruba tak 505 korun, ale samozřejmě záleží i, kdy jakou volovinku si koupíte kolem. Ale tady to je ten základ. Večer se nespí. Tak, mám něco málo přes hodinku, než mi otevřou stěnu. Takže jsem si řekla, že půjdu prozkoumat okolí. Zatím je tu teda písek a bordel, ale blížím se k nějakým moc hezkým mešitě, tak se mrknem, co tam bude. Tak, tady ještě z druhé strany, moc hezký. Tak, už jsem se dostala na nějakou větší ulici tady. Dunkin Donuts. Zašla jsem se podívat do pekárny, abych už konečně zkusila fatir tady. To je takový jejich chleba, který je jakoby z listového těsta, ale prej to není listový těsto. A dostala jsem zdarma kukísku. Tak a slíbila jsem vám, že vám ukážu ten jejich fatir. Je to jeden takovej druh chleba z mnoha, co tady mají. A je to podobný listovému těstu. Co jsem vyrozuměla, tak listový těsto to teda prej není, ale je to tomu takový hodně podobný. Často se to servíruje nakrájený jako pizza na trojúhelníčky a nejčastěji, co jsem si všimla, je, že se to jí normálně na sladko, třeba s datlovým sirupem, tady typicky jejich. Tak a uděláme si taste test samozřejmě. Doufám, že tady neudělám moc bordelu. Nikde jsem to ještě neviděla, aby se to prodávalo jakože ne balen v tom plastovém obalu. Nevím, jestli protože je to jako tak mastný, nebo z jakého důvodu, ale to se můžeme podívat někdy příště. Nebudu to vytahovat celý. Bismillah. Je to on. Je to moc dobrý. Jo, do něčeho se to dipuje obvykle. Je to mastný jako prase, ale je to moc dobrý. Jdeme si spolu udělat další recept, tentokrát to budou ovesné kukísky, takže jako první si předehřejeme tu moji užatroubu. Dokonce jsem se to už naučila i tak, abych si u toho vždycky nesežehla všechny chlupy na rukách, co mám. A potom se hned můžeme vrhnout na těsto. Tak a můžeme jít na to. Do té suché směsi budeme potřebovat půl hrnku drcených ovesných vloček, půl hrnku klasické mouky, 4
1/4 čajové lžičky soli, 3/4 čajové lžičky prášku do pečiva, kypřícího prášku, lžičku z kořice, tak a to je z toho suchého všechno. Potom mokrý do toho přijdou 4 velké lžíce rozpuštěného másla a 1 žloutek. Tak, to spolu všechno teďka zamícháme. Tak, potom tam přijde půl hrnku cukru. A správně by tam měl přijít extrakt z vanilky, ale ten teda nemám, takže tam dám 1 vanilkový cukr, tak na pocit. Tak a teď to všechno zamícháme a potom z toho uděláme hezký rovnoměrný kuličky. Tak a když z toho máte takhle hezkou patlavou směs, tak můžete začít dělat kuličky a ty dáte na plech nebo do formy, kterou máte vyloženou pečícím papírem. A až to budete mít dostatečně daleko od sebe rozložen na tom pečícím papíru, tak to můžete hodit do trouby a hlídejte to do té doby, dokud se vám to nerozteče a tak jako hezky nezezlátne a potom můžeme vyndat. Čauky, zdravím zase z místa činu. Rozhodla jsem se, že ten shake bych vám tady mohla ukázat trošku víc, protože je to tady opravdu moc hezký a našla jsem si další jednu volovinu, kterou tady musím vyzkoušet a určitě by to mohl být moc hezký tip i pro vás, kdybyste třeba tady byli s dětskama a nevěděli už co s nima, nebo i vy jste si to chtěli vyzkoušet, takže to vám za chviličku ukážu. Ale teď jsem jenom chtěla říct, že se mě často ptáte, jestli tady ženský můžou řídit. Myslím vás, ženský tady mají spoustu práv a zrovna teď jsem jela se slečnou s Uberem právě a byla strašně hodná, úplně strašně sympatická a hned jak jsem vlezla do auta, tak se na mě otočila, podívala a říkala, že vypadám úplně jako její neteř. A jsem říkala, jo, tak to je hezký. A ona, wait, I will show you a photo, jakože mi ukáže fotku její. Samozřejmě tou cestou užila, takže to, jak tady oni řídí a ještě do toho stíhají koukat do telefonu a úplně všechno, to je teda bomba. Ale tak mi ji teda ukázala a potom ji dokonce i vytočila na Instagramu, aby jsme si pokecali, protože slečna aktuálně žije v Dánsku teda a vrací se právě do Egypta. Takže mám dokonce i domluvený rande s Egypťankou, co žije v Dánsku, tak třeba tentokrát i trefím na správné místo, že jo? Ale co bylo moc hezký, tak jí tam na zpětném zrcátku visel takový krásný řetízek korálkovej s rukou Fatimy. Nevím, jestli to znáte, já mám i jednu svoji, je to strašně pěkný znak a to není důležitý. Tak jsem jí říkala, že to je moc hezký a ona, keep it! Říká, no, that's yours, že jo, nebudu jí to brát, že to jí. A ona, ne, vem si to. Takže mi to normálně vnutila, takže jsem dostala i krásný dáreček z cesty a teď teda už valíme se podívat do města. Tamhle odsaď vlastně přijedete z Gízy vlastně vždycky, od pyramid teda. No a tady je takový jako centrum, kde tamhle to jde na tu jednu stranu, kde je taky takový mini obchodák. A potom to jde tady na tu druhou stranu, kde vlastně už se to jenom jako větví to město. Je toho pořád víc a víc. A je tam spousta jakoby známých značek, ale i těch místních, lokálních vlastně obchůdků. A je to tu celkově opravdu moc hezký. Tady už se dostáváme do takových vnitrobloků a tady jdeme. Nějaké restaurace, obchody, pekárna a přímo tam, ne, tam teď jdeme. Ježdění
bylo boží. Jsem teda spocená jako prase, adrenalin úplně největší. Ale pak jsem cestou ještě zašla do té pekárny jako minule. Takže dojdu na stěnu, ukážu vám, jaký mňamky jsem tam vybrala a můžeme je potom zkusit. Spoustu z nich už jste tady určitě někdy viděli, jestli jezdíte. A některý možná ne. Takže dojdu na stěnu a hlásím se ze stěny. Teda jako já si nestěžuju, ale mohla jsem si vybrat den, kdy bude těch stupňů trošičku míň. Jako i ta 20-minutová krátká cesta se zdá jako docela horká a dlouhá. Ale vy to prý v Česku máte teďka taky hustý, takže držím palce, abyste to zvládali i tam. Tak, slíbila jsem vám ukázku nákupu, takže vzala jsem fatír, konečně jsem ho našla i v malý podobě, takže si to bude i dát sníst, ten velký se nedal dojíst, to fakt bylo obrovský. Potom jednu takovouhle arašidovou tyčinku, slepenou si medem nebo nějakým syrupem, předpokládám, měli tam i takovou tu klasickou sezamovou, tu určitě znáte. A potom tady jeden malý výběr z takových těch jejich klasických sušených, jsou tady kukísky, něco z listového těsta, tyčinky na slano a tohle vůbec netuším, co je. A celý to stálo 52 liber, takže dejme tomu nějakých 22 korun. Konečně už jsem se dostala dom, takže můžeme udělat ten test těch mňamek, co jsem dovezla. První tady máme teda klasickou običku kýsku. Kukíska. Ne, je to takový vanilkový. Není to úplně jako nějak šíleně přeslazen. Dobrý. Pak tady máme to samý, ale asi teda v kakaové podobě. Tahle ta teda je mnohem lepší. Je tam fakt cítit to kakao, je to taková víc hořká. Je ještě méně sladká než ta předtím, takže ta je moc dobrá. Pak tady máme takovýhle cosi. Nevoní to nějak? Hodně jemný těsto. Nevím, k čemu bych ho přirovnal. Jo, jamborda. Možná lehce jako k přepečenému lineckému, takovému víc drolivýmu, ale moc dobrý to je. Potom tady máme teda jednu slanou tyčinku. To je zajímavý, to chutná nějak uzeně. Jak kdyby na tom byla uzená sůl třeba. Zajímavý. A potom poslední. Nedokážu identifikovat. Vypadá to jako listový těsto obalené v cukru. Bismillah. To nemá žádnou chuť. Jakože je to lehce sladký, na to, že to je obalen v cukru, tak to fakt jako moc sladký není. Ale to opravdu nemá vůbec žádnou chuť. Ani to nevoní. To je zvláštní. No a úplně poslední. Tady máme arašidovku slepenou medem, možná nějakým syrupem. Jo, tak to je ňamka. To určitě znáte i od nás, ale je to moc dobrý. Tak doufám, že se vám nějaký tipy a malá ochutnávka z pekárny líbily. Tmavá kukíska a ta zajímavá slaná tyčinka určitě stojí za to. A vy mi dejte když tak vědět, co byste chtěli vidět, jestli mám jít třeba na tu typickou snídaní tady na full, nebo byste chtěli vidět z restaurace třeba košary nebo meši. To už jsme tady vlastně měli domácí, že jo, ale mohli bychom se na to někdy podívat. Takže cokoliv vás napadne, dejte mi vědět. Už je to teda měsíc, co jsem v Káhiře nebo tady v Gíze. Já doufám, že i ten čtvrtý vlog se vám líbil. Snažila jsem se vám ukázat trošku kousek tady z té jiné části. A na příští týden se budu taky snažit vám něco vymyslet. A ten další týden už bychom dokonce mohli vidět i něco zajímavějšího. Nebudu předbíhat, ale uvidíme. Takže se zatím mějte krásně a uvidíme se příští týden.